Tak co, Honzo, myslíš, že se nám podařilo v tom minulém videu ukázat funkční a nefunkční zpětnou vazbu? Tentokrát si říkáš o zpětnou vazbu ty, že jo? No jo. No já myslím, že se nám docela povedlo najít nějaký, ukázat nějaký ten smysl té zpětné vazby, ale že bychom teďka mohli projít nějak trochu podrobněji z takový ty kritický místa, který vlastně nejvíc ovlivňují účinnost té zpětné vazby. Mm-hmm. Ono totiž platí to, co jsme říkali minule, že dobrá práce se zpětnou vazbou vám může přinést obrovské úspory času, energie a ve výsledku i peněz. Začneme zase ukázkami. V první si předvedeme časté chyby při práci se zpětnou vazbou a jejich důsledky. Ve druhé ukázce předvedeme zpětnou vazbu, která povede ke zlepšení výsledku. Pozorně sledujte, co se bude dít a zkuste zaznamenat chyby, kterých si všimnete. Otázky, které vás přitom napadnou, nám zašlete mailem. Ve webináři se k těmto tématům znovu vrátíme a prozkoumáme jejich praktické důsledky. Ale? Ano, pane řediteli. Dozvěděl jsem se, že s tím projektem u Schneiderů máte už zase problém. Nejspíš jste už o tom taky musel něco slyšet. Ne, neslyšel. Report jsem jim posílal už před 3 týdny. Byl stejný jako vždycky a žádná stížnost se ke mně nedostala. V tom reportu jste musel udělat spoustu chyb. Minulý týden mi volal pan Benda, že jste ho nejen poslal pozdě, ale navíc je v něm spousta nepřesností a nechtějí nám uznat 15% všech vyúčtovaných hodin. Vám snad připadá, že se jedná o dobře odvedenou práci? Report jsem sice posílal o 2 dny později, ale když on mi pan Benda včas nepotvrdil poslední úpravy, pokud jde o ty nepřesnosti, sám dobře víte, že mají v objednávání obrovský zmatek. Já opravdu dělám, co můžu. Zůstávám tady do večera, dělám to přes víkend. Ty reporty se snažím dělat co nejpřesněji. To mi snad chcete říct, že se pan Benda vymýšlí? Je to náš zákazník a když není spokojený, tak hlavně vy máte problém. Ale to se fakt nedá zvládnout. Já dělám, co můžu, víc už fakt nestíhám. Co bych teda podle vás měl tak asi dělat? Zákazník přece musí být spokojený. A jak si to zorganizujete, no to je přece na vás. Nebo mi snad chcete říct, že na tu práci nestačíte? Snad není normální. Ať si to s tím Bendou jednou jde zkusit sám, aby viděl, jaké to je pracovat s nima. Vsadím se, že by z toho reportu sám nedal dohromady ani stránku. A na mě si tady vyskakuje a dělá důležitýho. Co proti mě pořád má, na to se fakt můžu vykašlat. Ahoj, Jardo. Hele, vzpomínáš, jak jsme se spolu nedávno bavili? Jo. Scháníte ještě pořád toho projekťáka? Mhm. No. Super. A myslíš, že bych se mohl teda zítra u vás zastavit? Tak jo, tak fajn, díky. Měj se, ahoj. Tak co říkáte? Tady ta zpětná vazba asi vůbec nikomu nepomohla. Co myslíš, Honzo? No, já si nejsem moc jistý, kolik tam bylo spíš zpětný vazby. Pojďme se nejdřív podívat, co tam všechno bylo špatně. První věc, která byla problematická, bylo načasování té zpětné vazby. Karel zrovna pracoval s kolegy, šéf přišel a začal s ním celou věc probírat před ostatními a v situaci, kdy se mu to asi nehodilo. Asi nejhorší bylo, že šéf nepopsal věcně, co je problém, ale subjektivně a bez potřebných souvislostí zhodnotil, že Karel svoji práci dělá špatně, nebo že na ní dokonce nestačí. Je přirozený, že v takovém případě Karel ten názor šéfa vzal jako osobní útok a vůbec není divu, že se začal bránit. Taky ta zpětná vazba byla jednosměrná. Ředitel se Karla vůbec nezeptal na jeho názor, nevytvořil s ním prostor pro diskuzi a na otázku, co bych podle vás měl dělat jinak, spíš reagoval útokem a debatu v tu chvíli ukončil. Zpětná vazba měla sloužit tomu, aby si adresát uvědomil, jak jeho výkon vypadá z jiného pohledu. Pokud dělá nějakou chybu, tak by mu zpětná vazba měla pomoct najít cestu ke zlepšení. To, co jsme viděli, bylo spíš takový to šéfovský seřvání, který se ale vůči výsledku zcela minulou účinkem. Fajn. Pojďme se teda podívat, jak by v této situaci mohla funkční zpětná vazba vypadat.
jdeme do toho. Dobrý den, Karle. Tak jak to jde už najdru? Pořád matky. Dobrý den, pane řediteli. No jasně, tam to asi moc jiné nebude. Hele, a jak se ten projekt s nima vlastně teďka vyvíjí? No, v poslední době mám problém dostat z bendy cokoliv čas. Hrozně to trvá, než mi něco odsouhlasí a někdy je fakt jako složité pochopit, co vlastně chce. Aha, a máte nějaký nápad, jak byste si mohli navzájem líp porozumět? Já se snažím podle jeho zadání celou tu dílčí zakázku detailně popsat, termíny, rozpočet, všechno posílám ke schválení, než na něčem začneme pracovat. Takže takhle jsem se snažil s tím si poradit. A jak to pomáhá? No právě, že moc ne. Jemu všechno dlouho trvá. Někdy mám dojem, že tu mou dokumentaci snad ani pořádně nečte, pak chce věci navíc a přitom trvá na té původní ceně. Složité, opravdu. Aha. No, mně se teda někdy taky zdá, že se v té dokumentaci moc neorientuje. Včera dokonce volal mě, že v tom posledním protokolu byly nepřesnosti a že mu účtujeme práci navíc. Mluvili jste spolu o tom už? No něco mi do telefonu taky naznačoval, ale ne tak konkrétně, jak to říkáte vy. A teda nenapadlo mě, že to je až tak vážné. Co s ním mám dělat? Já jsem mu fakticky nic navíc neúčtoval, všechno dostal přesně zdokumentované. No a scházíte s ním někdy osobně? Moc ne, on pořád někde lítá a nakonec pečlivě popsaná dokumentace je přece jasnější, než když se jenom tak o tom mluví. Co je jednou psáno, to je dáno, pak je na čem stavět, že jo? No ale není ono třeba možný, že on ten zápis chápe nějak jinak než vy? Ale já mu přece tu dokumentaci píšu přesně podle standardu. Je možné, že by mu to nestačilo? Nenapadlo mě, že by v tom mohly být nějaké nejasnosti. Ty standardy jsou přece jasné, jsou dané, všeobecně používané. A myslíte, že by pomohlo se nad tím ještě navíc scházet? No já bych to teda určitě zkusil, protože ono někdy taková jedna zkouška může být daleko lepší než 10 mailů. Určitě teda bude potřeba, abyste si nějak vyříkali ten poslední protokol, protože tam už to je konfliktní a to se asi nevím, to byste asi nezvládli, ale hlavní je, aby on pochopil, že mu opravdu účtujeme jenom to, na čem jste se vy dva spolu dohodli. Dobře, no. Jasný, já za ním určitě zajedu a snad si to nějak vyjasníme, nevidím v tom problém. Dobře, dejte vědět, jak jste dopadnul. Jo, no, jasný. Tak jo, naschledanou. Díky taky, naschledanou. Viděli jste zpětnou vazbu, která Karlovi pomohla uvědomit si, kde dělá chybu a najít možnosti, jak pracovat líp. Takovou zpětnou vazbou se Karl učí, zlepšuje svoje výkony a přispívá tak lepším výsledkům celé firmy. O dalších zásadách a souvislostech práce se zpětnou vazbou bude i webinář, na který vás tímto zveme. O svých zkušenostech budou s námi diskutovat i naši studenti Zdišek Boháček, manažer vývoje služeb z T-Mobile, a Radim Poláček, ředitel a spolumajitel firmy Balony Kubíček. Vaše otázky do webináře můžete pokládat už teď. Budeme se na vás těšit. Naschledanou. Naschledanou.